Hele, a stojí to dole jenom 300, to je dobrý. Není to nikde na 90? Není. Není. No, kušíky dnu. Hele, aspoň to bude zajímavý. No, budeme to muset nějak vymyslet. A co jsem vlastně? Tak jsem král, je to monarchie. A teda dělá to development Livonian States General. Ty mariňáci jsou dobrý, no. A počkej, a můžu je teda stavět vůbec? Jo, mám 32. A to zase je dobrý, že oni jakoby... Možná jsem měl dát tu... No, to je dobrý. 32 mariňáků, to je super. Jakoby to je vlastně manpower, mám dalších 11 000 manpower, že jo? Jsou sice horší samozřejmě, ale je to tam. Spíš, jako možná jsem měl dát ty merky, no. Ale tak. Jejej, aha, Victory Court on Allied Territory, Skandinávia, a-oh. On má na mě? To mě trochu štve, to je můj jediný kamarád. No jo, tady ty vole. Tak počkej, a máme... No, já vím, no. Hele, teďka přemýšlím. Vilnius, asi nechám Polock, pevnost, asi zrušíme, to nemá cenu. Co pak budem tahat? No, výborně. Tak. Ale to bylo, je to hezký, je to sice, uznávám, že 50% dolů je fakt špatný. Ale... počkej, tohle já nechci se soustředit na military. Se potřebuji soustředit na admin. Ne na admin! Na diplo jsem chtěl, to je jedno. A proč myslíš, že je to tak dobrý na kolonie? Mně to tak dobrý na kolonie nepřijde. Jo, kvůli těmu government capacity. Jasně, to jo. A jak je to zajímavý. Hele, a plus 2 diplo skill. Mariňáci a development je tam. Bude důležitý se soustředit na ten. Na... To snižování. No. A na... Tohle, že? A vůbec, tohle už můžu zrušit. A rovnou dám centralizovat. Ne, počkej, teď ne. Časem, až mi tady naskáče. Hele, půjde to snad... A, teď tady docela pomalu. Jo, protože mám tu... Jo, jo, dáme reformu nejdřív, určitě, určitě. Na co centralizování? No... Local state government cost. Potom sníží. Takže jestli tady mám government capacity 42, tak o 25% to schodí dolů. Jo, vidíš. No, to je dobrý nápad. Kde ono to bylo? Jo, jo, jo. Trojka. Jo, počkej. To je pravda. To je otázka, no. Buď to to, anebo...
Hele, mám o 20% ten Reform Progress Grow, to je taky jako dobrý. Myslíš, že to refunduje i... To je jasný, jo. Tak jako, když by mi to všechno vrátilo, tak bych to samozřejmě poklikal, že jo. Počkej, no někde skáču nějaký rebelové. Taky ne. Co to je, Poláci, jo? Se bouřej. Tak jdem. A tady už mám šest, jako income mám dobrý, ale teď mám expenditure docela velký. Army, advisors. Po 5 letech, že by to vrátilo, všechno to dává smysl. No, mezi tím tady naklikám asi rigu. Ten mil. Tam mě to nic nestojí. No a... Co jít potom? Administrativní ideje. Tohle je dobrý. Ty merkové nejsou dobrý, no, to je pravda. Tady prostě to není zas tak dobrý. Tady bylo dobrý tohle. Možná nějaký core creation cost. Jedině. Je dobrý na World Conquest, protože ho potřebuje, že jo, kvůli Core Creation Cost, tohleto. Tak není to odpady, že jdeš ty merky, kdybychom měli tu merko, na merky postavenou blbost, že jo. Počkej, ještě je tady Expansion. Který dávalo... Nedávalo ti někde pevně? Ojoj. Ojoj, ojoj, já jsem out of sync. Já jim tam jdu říct a... vteřinku, jo. Nebo. Sorry, tak já se to rejoinu, jo. Zatím si dejte něco dobrého k pití. Jo, tam se určitě prostě ten klej prostě se z toho Já jsem hnízda to dostane zpátky. rádi zbytky. On se když alež nevšimne, že to nemá developit a uvidí jenom jako spoustu bílé barvičky, to bude určitě rád. Rodiš mi vlastně tě Buhajru? Nevím, jestli jde host, asi jako na kterém. Já jdu, jo, tak já jdu na čur, pokud není drahost. Není, jo. Asi ne. Okay. Tak už joinuju. Yeah. Jinak můžete mezi tím si prohlídnout moji tu government reformu první. Což je hodně flexet, veď. Libonian States Wow. General. To je hodně good, tak sile. No. Je minus 50%. Ano. Cože? Minus A 50%. jakoby... Prusko prostě, no. Ne, pozor. Prusko je tam asi taky na výběr, nebo to, když se k němu dá nějak proklikat. Je tam nějaký event chain, ale říkal jsem, že to nebudu dělat, že to bylo moc silný. Ale že Prusko má taky 50% government capacity, ne? Jo, to asi jo, tímhle Jo, tomhle z že tomu Prusko hledu, má změněný ide v modu, tak můžeš klidně. jo. Aha. Ne, kvůli militarizaci, víš? Že ti to Je dá... povolaný prostě. Jo, já jsem to na to. Nechtěl dál. Ona zabije i za Livony. Ne. Přesně, jako... Hele, a trochu se to teď skopám do zadku v HR, čekám, až mi spadne agresivka, jdu si 10 minut pověsit prádlo, jo, tak. Dobře. A kdybyste někdo plánoval na mě nějakou playroll, tak 10 minut, jestli To počkejte. stihne za 10 minut usunout? Zapnou pračku, good job.
Ale je to zajímavá reforma, no. Mám hodně Marines teďka. Tak, co tady máme dál za mise, to by mě zajímalo. Kolonizační jsem teda asi vynechal nakonec. Nebudeš, jo? Hele, člověče, nakonec ne, protože jsem koukal, že to, že fakt kolonizuje docela dost lidí, takže... Jo, jakoby já jsem to dal, aby to odemklo ty mise, ale pak jsem si říkal, že to nechám na tobě, no. Jasně, no. Jako uvažoval jsem nad tím a pak tady při diskuzi s chatem jsem to nakonec vyhodil. Jasně. Dreda, ty budeš příště pokračovat? Je to tak 50 na 50. Asi jo, jakoby zkusím to tak udělat. Jo, když tak to, dám nějakou deplo. Když už jsem to tady takhle rozjel. Rozjel jsi to, jo? Jo, docela to jde. Jsi nějaký nebezpečný poslední dobu. Vypadalo to blbě, ale... A nechceš mi samaritánsky pomoct s Litvou? Kdo já? Já bych tady zrovna jdu s vojákama úplně na druhý svět světa teda. Sakra. Jakoby později klidně, no. Co se tě odrevaloval? Máš velkou pravdu, nějaké vazaly by to chtělo. Tak začneme tím Novgorodem, ne? Že mu dáme nějaký prvky a tak. Ono je myslím furt... ono je Metropolis. Clerical Stake. A já, tak to... To jsme nechtěli. Proč se směješ? Kvůli tomu... tyhle ty příšernosti. No. Já už vím, co budu dělat s tím Military Power, hele. Já budu klikat generály. A jo, no. Bože, možná jsem to neměl dávat. Dotáhnu to. Ty vole, to je blbý, že mám tu Victory kartu na tu Skandinávii do prčic. Tak tohle všechno máme ve stateu, to je dobrý. Ale 56, to je krásný. Už tam mám tu. Furt tam nemám prosperitu. Děsný. Jo, tohle můžeme vypnout, to mi dá penízky nějaký. Těch furt nemáme úplně dost. Ano, je to možná i kvůli tomu, že platím hodně za advisory. Ano, možná to tím bude. Já to mám taky hodně rád. Já si s tím fakt rád hraju totiž, no. Je to jeden z důvodů, proč jsem si to dával. Tak, ale za chvíli budeme mít postavený ten. A budeme na... Počkej. Tady jsem chtěl Spy Network. Tak, trénovat. Kolik mám? Rebely, rebelové nejsou. Nebo respektive jich malinko. Tohle trochu roste. Asi zůstaneme katolik, dokud nás jako nenaštve nějak papež, pokud by to snad jako udělal. A tady to trochu klesá. Protože já mám hodně autonomie, proto mi klesly peníze teďka. Ale tak já nejsem chudej, jako není to tak špatný už. Pevnosti zapnutý. No. Vidíš, katolík, tady furt nic. Tady nic nepotřebujem. Výborně. To nám zvýší ještě inkam trošičku. A
asi zvětšíme armádu a půjdeme na toho Moskviče. Další ideje, no já nad tím přemýšlím pořád, jako, víš co, ale... Já bych ještě šel do těch inovačních, no. Já myslím, že pak už to bude horší, no. Myslíš, že inovační ne, ty jsou skvělí. To dodává z Divine, to dává Colcreation Cost, to je. Ale já bych asi fakt šel do těch inovačních. Já mám fakt rád tu inovativnost a myslím si, že ještě není tak pozdě, abych o ní přišel. Jo, kvalitu půjdem, časem. Teďka bych šel inovace, pak kvalitu a pojedeme přesně na tyhle ty jako special jednotky, ty vole, koukej na to. Infantry combat ability, disciplína a morálka. Jako není to prusko, dobře. Ano. Ale jako je to dobrý, je to fakt dobrý. Tady nám klesá autonomie všude, výborně. Tady 50, to je děsný. Já bych ji posnižoval, ale já fakt mám... Jo. Já pak mám všude, i když tady bych mohl, ale zrovna posnižovat. No, to je zbytečný, u desítky tady. A pak skáču všude ty rebelové zatracený. Prestiž další. Hele, dobrý držet prestiž nahoře. Tak. Hele, takhle. Nebudu to snižovat tam, kde mám 13 autonomy. Ta poklesá sama za chvíli. Budu to asi snižovat tam, kde už byly rebelové. A tam to sníží o těch 25, protože takhle vlastně, jako, to za chvíli poklesá. Udělám to asi tady. Já vím, že tam mám Andres minus 11, akorát, že já půjdu do války. Třeba a tak. A o 10%, no. A mohl bych, co? Nastřelit ekonomiku a všechno a vyprdnout se na ty rebely. Prdíme na rebely. Všechny pobijem. Rebelové jsou nic, přesně tak. Tak, Inka by měl skočit teďka trošku zase. A ta produkce je hrozně nízká. Já mám všude ty krávy, ze kterých dělám... ten merkantilism. Jo. Fuj. No, moc to zneskočilo teda, no. Tak, ale 9, taky 9, ale budu mít 10. Až budu mít těch 10, tak jdu na ty Moskviče. Přidáme nějaký vojáky, kolik je 25. Aj. Vezmu tohle, no. Bych potřeboval... A tohle to bych mohl vzít. Jo, to chci. To mi zvýší na 67, nice. 66. 74. Já si hrozně rád hraju s těma estatema, by the way. Když on jim to dává influence. On jim to dává influence, já to nerad klikám, protože se pak dostávám do takový zatracený, nekonečný smyčky toho, kde jsou prostě hrozně silný. Víš? Takže se mi to nechce moc dělat. Jako někdy to dělám upřímně, ale málo kdy. Hele, první military bot, to asi ne. Jak jsme vlastně na tom jako, tady 400, já jsem malinkatej, to je hrozný. Tak. Schwarzritter. Kuveriny. Merkantilism. A přikoupit ještě do vojáky. Vilnius. Hele, už to klesá. Byl, no. Nakonec.
Já jsem chtěl jako boostovat trade, ale ono jako stejně pojedu tohle něco, tak je to jedno. Vole, 250, prostě gavrný kapacity. Ajajajajaj. To je život. Tady by mohla být gavrný kapacita, ne? Počkej. Aj ne, to nechci. Velký měř, jo. Ty 7? Hele, jak ty, že to znáš naspaměť, ty? Počkej, tady to není. Ale to je taky dobrý, to si vezmu. A kde to je? To někde určitě bylo. Myslíš, že to je nějaký? Jo, tady jsou úplně nový. Já jsem to nehrál v tomhle peči. Já jsem jednou hrál za Libek. V tomhle peči. Tady to je, ty vole, 9 až. No, já jsem hrál Libek, no, takže. No, dobře, no, prosím tě, já vidím, jak se na mě koukáš, prostě, vidím, jak se na mě koukáš. A směješ se mi, kolik tak můžou mít vojáků tyhle ty pušuci? Myslíš, že je porazím? Oh, hele, co to je, jo. Co má za ideu? Kouknu. Kvantitu, ale ještě ji nemá, takže má jenom ekonomický. A je od těch pozadu, jako po mně, no. Jako, bohužel mě není úplně moc. Nás není. Teďka mám 26 vepředu. A komba 25, no. Peníze mám. Hele, už jsme vyhli income o 20. Polák válčí z Provence. Je to nějaký útok? Wow, zajímavý. Advisor mám tohodle. Strejčka. Hele, tohle. Prostě já mám hrozně rád to, že si fakt klikáš ty vládce, tak tímhle vlastně způsobem. Nemají disciplín gáje? Mají tady disciplín gáje. A já si asi nechám... No, disciplína by byla lepší v tom, že budu mít menší ztráty vojenský. Morálka je lepší na to, že budu porážet ty nepřátele, ale ta disciplína je lepší na to, že budu mít ty menší ztráty. Královec. Mimochodem jsem přejmenoval tady Královec na Královec. A jo, to jsi tady byl vlastně. To jsi vlastně. Můžu tě jenom v rychlosti a budeš ahoj bránit Rakušáka, když na něj půjdu? Já s ním popravdě teď už ho vůbec vlastně ani nemusím řešit, takže já si tu alianci nechám, ale asi ho nebudu vůbec bránit. Pokud jo, ty máš nějaký vazely, který půjdou po mně? Máš co? Mám nějaký, ale to jsou maličkatý, ale můžu jim dát... No... potřebuji, aby šli na toho Rakušáka, ale kdyby šli na tebe, tak jim dám pasy nebo defend. No, protože já jinak budu muset zabít, že jo? A to by byla asi škoda. No, tak jo, nebudu ho bránit. Poněvadž prostě, já jsem ho měl předtím a teď už je mi to jedno. Teďka, dobře. Já jdu teďka do Moskvy tady stejně. Okay. Tak jo, tím čau. Tak a my jdem teda do Moskvy. To dáme, 40 000 pajťuláků. Nemají ten tech? Nemají. Jdem na to. Ano, kdyby bylo potřeba, stavíme mariňáky. Víš, co by to chtělo? Něco, co mi zařídí, aby ty mariňáci neměli ten postih prostě. To by bylo docela vtipný. Nebo naopak, aby měli bonus. Hej, oj, hele, tohle to vlastně za jednu stabilitu vzít můžem. A hodit si stabilitu. A nebo zůstat na dvojce. A počkat, jestli nám nepřijde event. To je možná taky dobrý.
Jo, potom už je to jedno. Co se stalo? Počkej, já se zeptám. Co se stalo? Rehost. OK. Už skončíme. Ne. Už se nepřihlašuju, Hana, to je dobrý. A, už ta země není úplně... chudáček. Si jdu pro vodu, ale nějak to stíhám. Super. Založím na 3 hodiny po startu. Akorát, že jsem dal omylem single player, že jo? Typický. Teda řeknu vám, že těch minus 50 gram kapacity není tak dobrý. Vlastně je to dost špatný. Insert Mickey Shmeem, kdo by to byl čekal. Jako, hnedka jak jsem to klik. Dupsík, dupsík. Tak jsem odešel hnedka z Empire, protože jsem zjistil, že bych to nemohl hrát. Já jsem si říkal, že se těm nějak nelíbí, jo. Nebylo to tam dobrý, akorát, že být fixed dači prostě nefunguje, když máš prostě jenom nějakých 300 gallon kapacity. Goslard si nestěžuje. To je pravda. A připadám ti jako Goslard, když mám podobnou barvu teda. No. Zářské pěčí úplně stejně. A to má taky minus 50? To taky stačí, já nevím. Švýcarsko má taky minus 50? Ne, ale to pořád je to jenom dači a... Jo. Ale kolonizuje nějaký Evropan směr Indie? Myslím, že tam je Songhai. Tam máš jenom Songhai. Není Evropan. No, jako Evropan ne, jakoby no, ale... Pilva. Oh, to je takový trochu Evropan. Snažíme se. Proto Evropan. Africká Evropa. Počkej, proto Evropan znamená, že bude Evropan potom? Takový Afropan. A dost. Afropan, to zní dobře. Tento rozhovor právě skončil. Afropan jakože je pán Afriky, nebo? Ne, to je Petr Pan s Afrem. To je takové pán africké. Nebo Evričan. Aby přiklonizoval někdo, kdo má takže Evrič, v Evropě. A je Western, Eastern nebo Anatolianova. Já jsem Western, kamaráde. A máš capital v Europe? A můžu mít. Mám ho teďka ale... jakoby v Jeruzalémě, ale... Ale nekolonizuje, hele. Přesně, kryjte se za mariňáky. Já teda upřímně nevím, jako, jestli tý manpower nebudu mít dost na to, abych... Prostě, že nebudu potřebovat vůbec, vlastně, no. Ale jako doplňující stack asi dobrý, no. Ne, nevím, no. Zatím. Zatím manpower je a... Takže asi v krizi. Oni se umějí vyloďovat, ale... Víš co, k čemu to je? Přemýšlím, že bych měl se zakousnout do toho Polska tady. No. Já na tu Skandinávii asi nechci jakoby útočit ani. Hele, já jsem vůbec začal nahrávat. Dneska. No, ano, dojít ke Krakovu a já nevím, jak se na to bude ta Franconie tvářit. Jsem se s ním o tom nebavil. Takže já si myslím, že Skandinávie je docela kámoš, mi přijde. A je to hráč, když ho vidím poprvé. Teda, ano, jednou se stalo, že jsem viděl poprvé hráče a tu hru jsem ho zabil, ale to bylo jednou. Mimochodem, já nenahrávám, máš zkušenosti s Twitchem, jestli jde to video stáhnout? Z toho z Twitche? Jako tenhle Wonder, no ten je skvělej, to je jeden z nejlepších, to je možná nejlepší Wonder, který existuje, popravdě. Tak, tady budeme 21. No, naštěstí mám méně peněz. Jako, to je fakt skvělej Wonder tohleto. Nevím. Jako nahraje se na ten, na Twitch. Jo, Krakovu Wonder, ten je taky dobrý, ano. To je Warlaps. Advisory už jsme srazili o dva.
Furt stojí o 25% víc. Uvidím no, kouknu na to. To je nějaký drahý, nemám levnějšího, nemám. Co se tam děje zase? Co AFK nebo co? A? Aha. Doufám, že mu to nic neposralo za ten den, co to bylo puštěný. Najednou prostě třeba celá země se úplně jinak jmenuje. Jo, a jinak mi napadla jedna věc. Nevím, jestli to jde, ale myslím, že to není endgame tak, že bych sformoval Rusko potom. Jako nevzal bych si ideje, ale byly by tam mise nový. Protože tohle si asi udělám nějak. Tak co nejdřív hodit novorodskou tu kulturu a udělat Rusko. Myslím, že na Rusko nepotřebuješ být ortodoxní ani. Měl bych to, protože na tu, to zase vím náhodou já jednu věc, že na to, aby si měl principality nebo ten cardom, tak musíš být ortodoxní. Ty můžeš udělat Rusko, ale vlastně reálně ten, musíš být ortodoxní, takže tu první bych si musel nechat, ale on je to dobrý, já se s tím nějak poperu. Skoro vždycky máš přebytek government capacity nakonec, tak ono to nakonec nějak půjde. Se ty Rusové opruzujou. Jako jasně, nebude to úplně jednoduchý. Ale to půjde. Tak, jak jsme na tom vůbec tady? Já můžu rozstřelit tuhle pevnost, abych se s tím neprděl. Protože... Ano. Ano, přesně. Takže já switchnu na Novgorodskou. A vytvořím Rusko. By the way, Rusové mají 37 plus 11 50 tisíc vojáků. Aha. Není tak dobrý, jak bych si myslel. Co tady dělá? Proč je nezabije ty debily? Důležitý dobí tuhle pevnost, ty lesy, aby na mě, no to je skvělý, aby na mě neskočil teďka. Kolik tam mám já teďka? 27 plus 9, no tak tam mám nějakých 38. A to jsem neměl, mám si nechal nějaký peníze v záloze. To je chyba, já vždycky v singlu to kupuju hnedka a přitom většinou je lepší si nechat nějaký peníze v záloze, no. Uznávám. Tak co? Mozaisk, výborně. Tak jdem. Hele, hodíme se ho k sobě, aby mi ho nikdo nezabili zbytečně. Tyjo, mají docela hodně těch vojáků, co? Asi nakoupím další na podporu tady. Hele! Proč je nemůžu stavět? Jo, nemám peníze. Dobře. Beru v potaz. Hele, opustili tady 15. To je dobrý, počkám až odejdou. A vlítnem na ně. Jo. To je správný. Mají má nižší tech. A určitě neumí tak dobře bojovat jako my. Já vím, že to je les. Máme minus 1, ale... Morálka jako prase. Ono mi to nedalo taktiku. Jo, a hodil 0 v tom. A vibe. Dobrý. To by šlo. Klap. GG, jo jo. Tak já teda CGU pomalu hrozně, 24, no tak ne. Kam jdou? Kaunas je blbá pevnost, pěkně, abych to tady měl
Já bych mohl hodit pevnost do Ordelsburgu. A tím pádem by i ta... Jo, to je dobrý, Ordelsburg. Řeplok, Ordelsburg, Vilnius, Letgalen, to jsou všechno lesy, to je dobrý. Ale ten je rychlej, ale... Klidně bych mohl rolnout i nějakýho... Ježiš, 4? Mám 4 až 11 a rolnu 4. Tak. 7, no dobře. To je dobrý generál, ale... No, to je taky rychlej. Tak ho vezmem tohle. Tohle ten je nejhorší. Pěkně nám to dělá profesionalismus. Jako, stejně mám moc bodů. Tak, tadyhle jsme na 74, to je dobrý. Tady to stoupá, to bude v pohodě. 67 je dobrý, ale to nebude taková trága. Tak, ten tady stojí a umírá. To mě vyhovuje. A my mezi tím... teda hodím defenzivní edikt. Jak to, že tam má claim Rakušák? Jak se to stalo? Aha! Jo, protože jsem odešel ze hry, chápu. Hm. Tak, siegeuj a... Já mezi tím... Hodím double siege. Máš nějakého siege generála? Jednoho. Moldavan. Ale... 45 dní. ...51 dní. Zatímco já... ...local defensiveness. A navíc... ...ho rozstřelíme. Takže to bude mít dřív. Tak, hele, víc se skámošíme s papežem ještě, když máme toho diplomata navíc. Hele, to je ta stabilita navíc, kterou nechci teď. Jo. Máš tak. Je to tak. Ale já jako takhle, já to neplánuju asi hnedka teďka, takže mezi tím určitě budu mít ten tech 12. Abych typoval. Proč tady? Má takovýhle problémy hrozný ten skandinávec. Jo, to je pravda. Jo. Tohle to víme, že se stane. Na to jsme byli upozorněni. 9, 9, 10. Hmm, a technologicky je trochu dál, teda až, no. No. Ale stejně dobrý, chudáci, hele, 51 dní. Ježíš Maria, štětinští na mě jdou, to je skvělé. No, vaří tam borš, no. Přesně. Zatímco my tady umíráme na attrition, jako... 17 000 na attrition. Já bych to rozdělil, já se bojím, že mě napadne. A mohl bych to rozdělit na nějakou... takhle třeba. A je, už nejsem great power. Jo, já jsem neměl mít dvě aliance. No, tak.
jsem nebyl Great Perom moc dlouho, snad to nevadilo. Máme takový pravidlo, že nemůžeš mít dvě aliance, když jsi Great Power. Tak, a já jsem nějak chtěl někde postavit další domeček. Kde to je to stavení domečku? Počkej, já se v tom teďka neorientuju tady. Když ono to je jenom o dva. Hmm. 200 dní, taky skoro 200 dní už. Já je postavím ty mariňáky, hele, když je mám. Takže tohle já tam pak budu muset jít rovnou, že jo. Ježíš, a Poláci vyskakujou, hele. A mysleli to docela vážně. Já nemám akceptovaný, jo. Kurce. Teda tohle už mě nebá, ale... Tam je půlka lidí už jenom. Furt nic, čověče. Ty jo. Ale všichni mu řekli, že do něj nepůjdou, hele, vsaď se. Takže válčí vlastně jenom s Rakušanem, Utrechtem. Možná Mnichovem, Pasovem. A to bylo asi Vazelové, ne? Nejsem. No, tak, moji mariňáci, hele, naskákali. Myslím, že nemají asi žádný zvláštní skin. A tady ty vole... Tak šup, no. Potřebuju vyrazit domů. Tohle pobijem. To bude vibe, yes. A jdeme domů. Novgorod umí něco? Offensive ideas, ok. Držte se v tom Kaunasu. Kaunasu. Počkej, Benešov. Ne Benešova. Speed General, výborně, skvělý nápad, děkuju.